Ahoj, jsem Maki a vítám další Robloxu tady s Pendou. Čus. Dneska zase tady máme po delší době banána, kdy vlastně tady je, ne že update, no jako lehký update tam je. Můžete si získat třešničky na záda za kód, který je vlastně tady napsaný hned na začátku. Pendou je má na daný, já teda taky absolutně nechápu, proč zrovna třešně v tomhle období, když vlastně už dávno nerostou ani nikde nekoupíte nebo tam tak. Nejsou to jenom třešně, tam v tom jsou třešně. Jo, i jahody tam jsou. Jahoda a je tam i pomeranč. Hovno, oni chtějí přidat další dvě mapy. No, evidentně jo. Dobře, přidávám, je to nový update, který očividně, na to, že jak strašně všude říkali, že už banána nebudou dále rozvíjet a že prostě tam budou vycházet, když už tak jenom malý updaty a ne nic velkýho, zjevně změnili názor, protože co si budeme banán na to, jak už dlouho tam jako nic moc velkého není, tak furt to hraje dost lidí. Takže vlastně jako ve výsledku se nedivím, že jako od toho nechtějí opustit a vlastně, že do toho teda přidají něco zajímavého. Doufám, že ty mapy budou teda konečně originálnější, než vlastně co teďka hrajeme tuhle tu plážovou, která je vlastně skoro totožná jako ježišmarja, odpadky. Jo, to je úplně totálně stejný. Jo, takže budeme v to doufat, nevím, zda to teda vyjde, sem nejdu, málo jsme to sebrali, ale bylo by to fajn, kdyby teda přidali tentokrát něco trošku fakt jinýho. Samozřejmě uvidíme časem, až tam teda něco přidají. Hraje nás teda jenom 6 lidí, ale máme tady teda jenom 3 puzzly. OK, takže vlastně chybí nám jedno kolečko a chybí nám dort. Dorty já dělám zrovna dort a dělal jsem i kolečko, jenže on se proti mě rozeběh. Jo, já teďka taky, už jsem tam přidala třetí kousek a chybí nám jedno kolečko. Takže vlastně to už je fajn. Kolečko. O, super, super, super. Tady zjevně někdo hledá dort. Občas, vlastně sakra. Na téhle tý mapě to mi připomíná, že mě ochcel Václav minule, když jsme to hráli naposledy. Velice dobře mě ochcel. Pokud jste to neviděli, tak si to najděte, protože jsem byla celkem naštvaná s tím, že jsem byla dobrá duše, která vlastně chtěla, aby dokončil si puzzle, aby měl víc coinů. A on mi pak udělal naschvál to, že utek, že dělal blbýho, že neví, kde je dort a pak, tak já zatočím tady. Jo, tak super. Takže tak doufám, tentokrát. Zkusil jsem, no. Tentokrát vlastně to neudělám a zároveň myslím, že pokud se dobře pamatuju, mi dlužíš život. Ne. Jo. A proč bych ti ho měl dlužit? A no, až já budu, teda až ty budeš banán, tak mi dlužíš život. Ne. Jo. Vůbec. Já si myslím, že přesně tak to bylo. Pokud si dobře pamatuju, protože si myslím, že určitě, vážně se schováváte tady všichni? Vážně, kolik vás tam je? Ty tam spolu jsou 2 nebo 3 lidi, ne ty vogo? Bože. Ale 2 minuty. Ale banán. Ale jako minutu v podstatě. Jde ke konci, jo, pozor. A k jakýmu, jo, k tamhle tomu, vidím. A já nevím, jako jestli nějaký bonus za dort, protože mám kus dortu ještě u sebe. Jo, asi myslím si, že jo, XPčko, že dostaneš. No, tak to je super. Vážně, ha? Banán to lívnul. Tak, to je debil. Úplně přímě přes nosu se tam despawnul. Udělal puf. Tak nevadí, no. Prostě to vzdal, no. Prostě, jako jo. Což si myslím, že je hrozná škoda. Já chápu, že když vlastně jako zabil někoho, tak jako nechápu, proč to vzdával. Ach, hrůza. Jinak questy asi tentokrát dělat nebudu, protože jsou tam strašně složitý na dlouho. Musím dělat 21 puzzlů, 4x musím přežít a musím pak přežít v jedné oblasti, což není tak hrozný. To bych klidně asi mohla teoreticky zvládnout, ale 21 puzzlů to je fakt jako dost. To máš skoro na celý den, ne? No, to říkám na dost. To, kdybych tam asi hrála jenom já, tak vlastně i tak to mám na hodně, hodně, hodně. Co si dáme? Aha, oni chtějí všechno. Já jsem dal Fun Center. Jo, tak to bylo jediný, co tam. Mně spíš přijde, že nikdo tam není jako nehlasoval skoro. Ono, co si budeme, už to ani nemá smysl hlasovat většinou. Jo, takže takový to, je to jedno, jaká mapa vlastně tam bude, prostě chcete jenom přežívat a dělat úkoly a získávat prachy, anebo zabíjet. To je pravda. Tak, Maki, proč tu nejsi? Jsem tady s nějakým andělíčkem. Skvělý, no. Paráda. Je to paráda. Nevím, kdo to je, tady to bohužel není napsaný, ale tak nevadím. No, je to Cookie. Jo, tak tam možná proto tak skákala. Tak, jedno kousnutý.
myslím si, že většina lidí se asi bude schovávat, takže to asi budeme hned takhle prozkoumávat obecně všechny různé zákoutí a tak. Kurňa kuký. Kurňa kuký. Tam je a není. Ne. Nech mě. Už mě žere. Tam proč mě jde... furt žere? Vypadni. Dlužíš mi život. Dlužíš mi život. naše nová hláška, dlužíš mi život. No, pravdivá hláška, jo? Jako na jednu stranu, trošku, jo? Ty vole, běž do hajzlu, já nemůžu ani napsat 5-4-3 do chatu, vole, no tak jsem mrtvej, já se na to vykašlu. Vidíte, a Vivendu jsem viděla jenom tak jako v povzdálí, jak tam šel a to bylo všechno. Takže teďko mi kuký dlužíš život? Já, hele, to já co jsem ráda, tak já si tady sbírám coiny. A vlastně kuký si udělá svoji práci. Je to Kvěli. Špatný ode mě? Já si myslím, že ne. Já myslím, že ano. Rozhodně ne. Já si to v celku užívám. Ale jako udělali jste něco, udělali jste jeden puzzle, což je to celkem dobrý. No, ten jsem udělal já, že jo? No, vidíš, jak se šikovnej. Coin? Joha, to není coin, to byla jenom ta tučka. Tyčka. Jako upřímně, já nikoho třeba nevidím. Jo. A tam někdo běží. A vážně běžel proti mně, tak je dement. Lehce. Tak, puťa, kde jste? Tudy jsem už šla jednou, ale to nevadí. To nevadí. Určitě budou někde, kde jsou schovaní. Já ti tentokrát radit nebudu. Jo, pohoda. Ale ještě jenom 3. Takže to vůbec nevadí, já si myslím, že se ženeme sami. Teda pokud nejsou schovaný nějak extra jako na divným místě. Divným. A, tady někdo je. Ham? Tam ta utekla, tady nic nemáme. Co se mi třeba mně líbí, že vlastně když někoho takhle kousnete v té schránce, tak vlastně jakoby tu schránku vy zničíte, což je jako fajn, že už jako nemají možnost se v ní schovat, v té stejný. No jasně. No jako je to fajn určitě, no ale ne pro toho, kdo se v ní schovává. No to ne, no. Jako chápu, že to je detail, který jako tam je úplně od začátku, ale vlastně nikdy jsme to nezmínili, že... Nebo takhle, nikdy jsem neřekla, že se mi to líbí. Tak to říkám teď. Dva lidi, kteří jsou... Chceš snad poradit? Jenom jestli jsou schovaný ve skřínce. No, to ti přesně neřeknu. Dobře. Protože cookie mi dluží život. Ale doprčit, já nejsem cookie. To je jedno. To je úplně jedno. Co když někdo má nějaký dobrý skin, který vlastně je blbě vidět? Nějaký dobrý skin, který je přesně na schovávání? Třeba jo. No, tak to má pete blbý. Ty jsi potvora. Ne, tak prostě zkus to, že jo. Ale ježiš, jo, v pohodě, Vašek si to užívá, my taky, že jo. Jeden týpek třeba běhá tady s dortem a druhá holka je schovaná, no. No vidíš, čas, aspoň tohle stačilo říct. Teď jsou schovaný oba. Dobře. Ale kde, to ti neřeknu, protože sám nevím. Ona jako... to, ale že jsou blízko u exitu. Nevím, no. Máme ještě čas, jo, ale... Ještě máš čas, jo, hele. Řeknu to jednoduše. Jedna je... Dobře, já ti to řeknu, když už máš minutu. Jedna ta holka je za pódiem. Ano. Za tou plentou. V schovávačce. Jo, vím. Takže tam rychle udíkej. Ano, prosím. Akorát tam kuky jde. Jo, přesně tam, kde teďko kuký. Ano, jo, úžasné. Slyšela jsem. A týpek je v lokaci, kde máš na zdi takový cihličky šedivý. Nevím, jako, jak to jinak popsat, protože já tam nevidím. Jo. Nevadím, teďka jsme sežrali tu holku. Cihličky tam jsou, ty jsou všude. No, toto jsou oranžový. Tady! Jo. No, ne. Ježišmarja, kde on je? Ne, tak tady to není. Nebo já nevím. Podlaha je taková přesně tam, ježiš, já nevím, no. Tak to ti fakt neporadím, no tady někde prostě, no, ale za boha ti neřeknu, kde. Jo, že v cajku. Jo, tam je, vpravo, tady, no, tak nic. Jo. Byl tam. Já slezla na tý máš to blbý. Tohle se nevadí, ale získal jsem 17. level a 800 coinů. Tyjo, to je celkem dost, už máme skoro 10 tisíc. Což je tolik. Za zvýšený level. Dáme si ještě teda jednu hru, třeba jestli Venda nebude mít náhodou štěstí na to, že by mohl být banánem. Spíš ne. Ale bylo by to fajn, kdyby jo. Jo, jenom kvůli tomu, že ti dlužím život, viď? Jo, přesně, dlužíš mi život. Venda bohužel na něj nevadí, máme tenhle ten strašidelný dům rádoby.
Dneska to nemám štěstí. Dneska ano, já jsem minule zase neměla. Jo, minule jsem na to asi štěstí měla. Nevadí. Nevadí, samozřejmě cíl udělat puzzle a získat co nejvíc coinů. A přežít. A hlavně zdrhnout. A zdrhnout, ano. Ano, přesně tak. Sice jsme tam měli ještě na výběr, když jak kód je, prosím tě, 734. Hele, to mi nějak nepomůže, jo, já u toho nejsem. Ale dobře, 734. 734. Já jsem udělal puzzlík. O, super, super, super. Já vždycky nevím, kde tady vůbec ten kód je. Možná tady nahoře, vpravo, jo, on tady je zrovna banán. Ježiš, to je řízek. Co? Je tu řízek. Jo, ale není banán. No to ne, to není, jo. Fuj, už jsem se méně zlekla, jako trošku, jak jsi to řekl. Jinak jako udělala pomsta, jsem... Jo? No, jako lehce se. Lehce. Dobrý, máme další dortiček. Vypadá to, že celkem teďka jako jsme trefili na lidi, kteří jako dělají i ty puzzle, což je jako fajn. Málo kdy se vám přestane. No, připojil se řízek a je tady ještě cookie, takže ano. A chybí nám poslední dort? Poslední dort? Poslední dort? Jo, a ten, kdo hraje za banána, tak evidentně hraje na počítač, na mobilu. Jo, ok. Nevím, dort nemám, nemůžu ho najít, ale už jsem udělal se schoval. Jsem. Už je všechno hotové. Ještě minuta. Ještě, ano, ještě minuta. Já se tady taky schovám, tohle otočím a uvidíme. Ho, vypadám velice roztomilý, bych řekla. Jak se tam krčím v podstatě, jak kdybych se bála nebo něco takového. Vlastně teoreticky, když to tak vezmem, tak za nedlouho tam zase bude možná možnost sbírat dýně, ne? Jestli možná jo, tady, uvidíme. Jako na Halloween, anebo ty ta lokomotivy, jak tam byly, ale ty byly možná až na Vánoce. No uvidíme, je to cicátek, za měsíc bych typla a uvidíme. Zahrajeme si to určitě, samozřejmě bylo fajn, kdyby jsme získali třeba nějaký, než jenom coiny, ale třeba něco na záda, anebo rovnou skin, to by bylo fakt jako skvělý. To jo, ale ty lokomotivy to byl jakoby event s nějakou jinou hrou, že jo? Jo, to je to. Je, Cookie byla kousnutá. Je to je nemilé, ale my můžeme co? Vylíst a utíct, takže všichni jsme utekli, krása. Takhle je to fajn, taková příjemná hra, to byla zrovna na závěr, si myslím, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, vám si rozhodně tohleto na záda, protože je to celkem fajn a je to zadarmo, takže to je rozhodně dvakrát lepší. My si uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.